Zláťo. Sme doma. Akorát sme prijeli na naše Airbnbčko, ktoré je v New Jersey. Znamená na druhém břehu. A no tak toto tu vypadá. Skvěle toto vypadá. Tohle je Hudson. Zatím je Manhattan. Tady přistál Sully v roce 2009. S letadlem, když trefil ptáky. My sme našťastie pristali šťastne. Áno, my sme nemuseli pristávať na vode. Kam ideme, Zláťo? A ako tam ideme? Plaveme tam. A rukami, nohami? Hej. Tam budeš podstatne rýchlej sa svým na rozpiení. Co za kdybych nebyl z hůru 35 hodin, tak by to bylo ještě lepší. Spokojená? Ano. Ja som nadšená úplne. Vláďa, ujíždí nám loď. Ale počkaj, počkaj, ešte ryba ide. Plav. To je inak tá samá loď, ktorou sme sem připluli. Poď na loď. Jdem na loď? Jenom pro zasvěcení sme na ferině Staten Islandské, ktorá jezdí zadarmo, zadarmo, na Staten Island a zpátky z Manhattan. A jezdí přímo kolem Sochy Svobody. A je to v podstatě jediný způsob, jak vidět, protože ty, co jezdí, ty, co jsou placené, tak ty jsou vybukované na dva měsíce dopředu. No ta loď? No já nevím, možná jsou tu nějaké další placené, které tam jezdí, ale nevím, kdo by jezdil placeno tady, když jezdí to. No už jsme hore dost dlouho, takže bychom se mali najest. Chceme jít do vegánského bistra. Kámi. Ale ne, ja sa teším. Ja bych si dal nejakú zeleninu, pretože... Ale oni to mali nemajú zeleninu, to není šalátové bistro. To je kuře, co mi dali. To sú sráčky prerobené na vegánsky spôsob. Aha, tak to je. Počkej, pozrieme sa na rýchlo, keď máme vypíjeti. A jdeme sa podívať k domu Caseyho Stonera. Stonera? Cože? To je kdo? Caseyho, no víš to tam samozrejme. Casey Stoner je úplne motocyklový závod. Neviem si. Nie k domu, ale k kancelárii. Ke kanceláři, tak. Ale on už tam nebude, že bych mal. Po práci, podľa. Fontána, která je jako pomník obětem z 11. září a je to základ té budovy, podle mě. Fontána je půdorys, no dvojičky. Někde tam za náma, tam vzadu je ještě jeden, ten samý, no. Tam. Už jsou tu dva ty samé a jsou tu základy těch budov a takhle to tam stéká. Tady jsou jména. Thank you.
Tudududududu. Vidíš tam kameru? Tuto. Je Casey. Sme práve pred Caseyho domom a asi sa tu ubytujeme v tejto hore odpadkov, lebo hovoríme si, že raz musí ísť. A tuto je, proste tuto. Normálne sme jak malé deti, stalkujeme ho tu. Zlatko, na čo čakáš? Na Caseyho. Slíbil, že príde. Sem, za mnou. Takže si dáme high five. Zlatí, kde sa nacházíme a co máme? Co jíme? Nachádzame sa vo vegánskej reštaurácii By Chloe. Toto je kečup z červenej repy. Toto je niečo mosto, kino a tako. Toto je spicy thai. Spicy thai. A verím, že to bude vynikajúce. Ja už sa neviem dočkať, lebo konečne máme niečo kvalitné, lebo sme jedli úplne sráčky v lietadle a na našich brúška sa hodí niečo dobré teraz. Zatiaľ, s kama to znáš? Znám to z takých amerických vlogerov, ktorí... Aj z Instagramu, ale tam som to prvýkrát videla u amerických vlogerov. Koľko majú followerov? Mŕte, asi 2 milióny a robia akože zaujímavé vlogy, ale nie tak zaujímavé ako... No ne, ale tady tým, koľko majú followerov? By Chloe. Neviem. To je tá restaurácia, najvyššie. A koľko majú pobočiek, to som čo? Asi 5. A čiste vegánske toto je? Čisto vegánske. Všetko je bez mlieka, bez mesa. A je to dobré proste. Dobre, však tak dám na to. Ten hladek. Bobe na to. Čo ja budem zváďo? Mám vždycky taký předsudek, když máme někam na veganské nebo vegetariánské jídlo, že prostě se to nenajím. Že to bude málo a že prostě to bude plané strašně. A teď? Já to normálně nemůžu dojíst. A ne, že by mi to nechutnalo, jako to vynikající. To fakt je to skvělé. A... Jeme asi 15 minut a já mám ještě dost plno. Neříkám to, protože mi Kačka drží pistoli u hlavy nebo tak, je to prostě... Mám můj názor. Je to skvělé. Začalo nám tu pršať. Stinné stránky New Yorku. Je tu bordel. Je tu kontrasty. Let iron. What? Do. Zakončujeme vlog. Už sme nespali asi 24 hodín, aj viac. Víc? No, stávali sme ve 4 ráno. A počkaj, ja poviem, koľko je teraz v Bratislave hodín. V Bratislave sú 4, čiže presne pred 24 hodinami sme stávali. V Bratislave? A v Prahe sme stávali, ale je tam rovnaký čas. Na celom Slovensku? Joj, však. No, 24 hodin jsme nespoň. To je už dost, no. A tak jsme na Times Square. Je to skôr efekt z druhé strany, ale... Místě, které nikdy nespí, ale mně se nechce ani otáčet kamera už. A nebo tak dobré. Hotové.
šluz, jedem do New Jersey. Koniec, čauky.